Psi v utajení. Zlatíčko, hned se vrátím. Neboj. Už je pryč? Ahoj, už jsi tě dávno neviděl. No. Ahoj. Ahoj. Bylo to super. Ideme na pizzu? No. A kde ale bychom měli jíst? Aha. Pizza, mňam. Děkujeme. Děkujeme. Kde je? Aha. Mňam. Děkujeme, že jsi nás pozval. Ahoj. Ahoj, za zítra. Na bezpečnosti Zlatíčko, nebylo to dlouho. Vydržal si. Hráli cik žltý, Ema hnědý, Veronika, hlavní Saša. Stanica Žilina Záriečie 2015. Poď so mnou. Čau.